Jo, takže ty se zajímáš o Dannyho. Něco je špatně s Dannym. A co by si s ním chtěla dělat? O, do nemocnice. Do nemocnice bys ho chtěla odvíz. Ty se o něj zajímáš se o něj, že jo? No, to je dobře, to je dobře. A zajímáš se taky o mě? O, já vím, že se o mě zajímáš. Zajímáš! Já vím, že jo. Já vím, že jo. Přece jenom jsi moje milá. A já tě miluju a ty určitě mě. Že je to tak? Určitě to není jinak, že bys mě třeba chtěla opustit. Teď tady v hojách, když jsme tady sotva tak krátce. Pro tuhle rodinu jsem to podstoupil. Pro tuhle rodinu jsem souhlasil, že tady budem tak dlouho. Vzdal jsem se hodně, aby jsme tady byli. Do 1. května tady ještě budeme. Počkáme tady. A jakmile teda bude 1. května, tak konečně to skončí. Do té doby tu ale se mnou zůstanete. Neodejdete. Nebo necháte mě tady. A já vás taky ne. Šere!